Hostem podcastu Otázky Luboše Procházky je paní Helena Vondráčková. Vítej, ahoj. Ahoj, to by se to rýmuje. No já jsem otázky to takto vymyslel, to vzniklo to spontánně. Ty svoji vlastní hlavou. Ano. Hele, ale ty seš ale mazanej. OLP, ve zkratce. Jsem moc rád, že jsi přišla, protože jsi vyjela aktuálně na jarní tour. Tak kde tě můžeme v nejbližších dnech a týdnech vidět? No tak bude to po celé republice, bude to i na Slovensku, ale najdete to na mých stránkách samozřejmě, ale já to takhle rychle projedu. Tak začali jsme Třebíčné Ratovice, to máme za sebou a bylo to vynikající, báječný koncert. Teda musíme ho trošku zkrátit, byl hodně dlouhej, asi jsme to všechno neodhadli, ale naprostá fantastická atmosféra, lidi nadšený a děláme dokonce už i autogramiádu, protože covid nám to trošičku pošramotil. Báli jsme se, ale teď už se nebojíme, protože jsme stateční holky, takže i to funguje, nabízíme CDčka, nabízíme prostě fotky, všechno možné, trička, takže lidi jsou hrozně spokojení. No a já budu pokračovat rychle. Náchod Svitavy, Frýdek Místek, Ústí nad Labem, Písek, Náměš nad Oslavou, Jičín, Barokní dvůr, Borotín, Sichrov, Havlíčkův Brod, Kopřivnice, Rakovník, Česká Lípa, Chomutov, Hodonín, Pardubice, Brno. Ty brďo. A 16. června tě čeká narozeninový koncert. Budou zase narozeniny? Je, ne. Já nechci už zase narozeniny. V pražské Goya Music Hall. Tam chystáš nějaké hosty k tomu, nebo to bude o tobě? Určitě, určitě. Jednoho hosta vím 100% a jim bude Tomáš Slavíček a jeho TEP Academy Prague. A bude to úžasné číslo, které oni, za které dostali ohodnocení mistra světa. A to číslo se jmenuje Piano. A to teda fakt stojí za to vidět. Je to krásně vymyšlený a je to bomba. Tak 16. červen, Goya Music Hall Praha, tam bude tedy oslava, ano, spousta květin, dárků, sladkostí. Přesně tak, já si s Tomáškem i zastepuju a budou tam písničky, které třeba už jsem dlouho nespívala, anebo vůbec třeba nikdy na koncertě, jako třeba Neviděl jsi tu stát, můj Rolls Royce. No, ten vlastně je slyšet i teď na těch koncertech mimo Prahu. Ano, velmi to fanoušci oceňují a říkají konečně. No, tak jak to bylo? Čuklo ti ta písnička do hlavy, nebo fanoušci si právě o ní psali? No, tak psali si o ní fanoušci a hlavně i mé okolí. Produkční furt na mě tlačilo, abych tuhle písničku udělala. A vzhledem k tomu, že máme úplně novou ledovou desku, ledku, tak na ní docela vtipně probíhá jako v backgroundu. Ten klip k této písně? No takový jako, on to není vyloženě klip, ale obrázky, co všechno je možné, aby se podobalo Rolls-Royce. Tak to je velmi zajímavé zpestření toho letošního tour. Dokonce, jestli se nepletu, tak plakáty jsou právě v této fialové barvě. Ano. Nebo že jsi stylizovaná do fialové. Módní barva letošního roku. Je to tvá oblíbená? Tak ona je to taková jako, řekla bych, fialková barva. Já jsem se úplně lekl, že to souvisí nějakým způsobem s aktuálním děním v Česku, fialová, ale je to tedy trend roku. Tak ano, je to trend roku. Už jsem to pochopil. Když člověk vyjede po meziroční nebo novoroční pauze znovu na turné, tak co si prvního říká? Těším se na fanoušky, abych to zvládla, je to je termínu a kdy mám volno? No, ale tak ono to není až tak tragický. Většinou ty koncerty probíhají o víkendech, takže mám i dost volna na další aktivity, jak třeba teď jsem zrovna nedávno byla pozvána do krásného talk show do Lipska. Riverboat. Ano, Riverboat pro Mitteldeutsche Rundfunk. To je talk show, která je velmi oblíbená a trvá už mnoho let. Já už jsem tam byla asi dvakrát, teď po třetí. A setkala jsem se tam s báječným kamarádem. Je to taky zpěvák a moderátor. Jmenuje se Lippert. My jsme mu říkali Lippy.
A tak jsme měli hroznou radost, že jsme se setkali a proběhlo to hrozně pěkně a dostala jsem nesmírnou spoustu dopisů od německých fanoušků, takže to mě taky potěšilo. No a teď se chystám i do dalšího zahraničí. Poletíme do Varšavy, tam bude veliký koncert, zaspívám si i s Marilou Rodovič v duetu, takže práce je jak na kostele a moc se těším, že už konečně bude jaro a léto, protože už ta zima opravdu už nám leze krkem. Velikonoce budou velmi chladné, takže se člověk bude muset doma něčím zahřát. No já budu určitě malovat tak 60 vajec. V pondělí se 100% uvidíme. To je hrozný, ta řitka se rozrůstá, ale co já si počnu? No, ale od 9 hodin až chodit, že jo? Nebo od 10? Ano, u mě je cedulka, protože většinou předtím je nějaká práce, což samozřejmě letos zase vyšlo, takže abych se aspoň trošku vyspala, tak tam visí cedule. Prosím zvonit od 9 hodin, ale pak odvírám. Ale do 12 a pak poleváš vodou. Nepolívám, ne. To se dělá to hlavně na Moravě, nedělají ženy, to dělají muži ženám na Moravě, ale mně se to zdá dost drastický. Takže ke mně chodí, hlavně miluju ty malý drobečky, ty děti s básničkama, s písničkama, s košičkama, který mají už plný vajíček a nějakých sladkostí. Takže pánové dostanou něco na zahřátí, doufám. No pánové, ty chodí tak k polednímu a už jsou pěkně, jak bych to řekla, vláční. Tak já je vždycky ještě dokrmím a... To je dobře. Pohonné hmoty jsou důležité, aby dorazili domů. Ano. Kdykoliv mluvím s lidmi, kteří tě obdivují, tak mi říkají, prosím tě, pořád má chuť, když ráno vstane, jít do toho koloběhu showbiznesu. Ličení, kostýmy, přejezdy na koncerty, noční návraty domů, do postele, odlíčit, ráno vstát. Teď přeci už to nemá za potřeby. Už by toho mohla nechat. Už by to... To neříkají. Už by si měla dát pokoj, ne? Tak má to Helena Vondráčková stále zapotřebí? Fanoušci jsou fanoušci. Já si myslím, že věta, jestli to mám zapotřebí, ta tady není vůbec vhodná. Takhle, já to mám zapotřebí sama pro sebe, protože já bych bez té hudby nemohla prostě žít, nemohla bych existovat, teď to je koření mého života a že stojí. Mám ho, prosím. A že stojí to koření. A že stojí to koření, no to teda. No takže je to afrodiziakum, kterýho se člověk, pokud miluje, tohto povolání, tak se nemůže nikdy stát, aby se ho zbavil sám o sobě, to už by muselo přijít něco, a to radši nebudeme přivolávat, abych třeba musela přestat. Ale je to tak, že energii mám, hlasivky mi fungují, chuť mám, prodávají se moje koncerty úplně báječně, lidi jsou nadšený, při autogramiádě mi říkají nádherné věty, které člověka posílejí a zase mu nalejou síly. Krem dožil. No, je dožil, ano. Takže proč ne? No to je dobře, my jsme rádi, že tě tady stále máme a že můžeš stílat naplno. Ale tak... Někdo třeba ráno vstává do práce a nechce se mu, a důležité je, že tebe ta práce baví, takže proto se ti chce. Přesně tak. Když bych to měl takto zhodnotit. Pak se mě spousta žen ptá, a to už dostáváš tenhle dotaz mnoho. Jak to děláte, že takhle vypadáte? Že takhle krásně vypadáte. Takže po 17. hodině nejíš, cvičíš pravidelně každý ráno, to můžeš říct za tebe. Ty toho nějak moc víš. Ne, tak já jsem vždycky jako milovala pohyb. Já v podstatě nesedím. Já doma ani nemám tu šanci, protože od rána je fofr, kočka stojí před ložnicí, mňouká, chce papat. Sejdu schody, tam už čeká pejsek, chce papat. Pak manžílek vyleze z vany a chce papat. Takže to je základ vždycky mých ranních činností. Takže pak udělám snídani, ale na tu se těšíme s manželem, protože to je takový náš vlastně jediný klidový rituál, který si dopřáváme. A ať v létě na terase nebo prostě doma, tak na to si uděláme vždycky čas.
Tak to... jasně, když jedeme brzo někam, tak to taky nevyjde a dáme si něco na tom po cestě na D1. Mimochodem, to mi připomínáš otázku, kterou také velmi často lidé v mém okolí pokládají. Hřeší Helena Vondráčková v jídle? Dá si koleno nebo něco tučného a k tomu pivo? To je přece samo sebou, já diety nedržím a když náhodou prostě potřebuju trošku zubnout, tak teď mám novou metodu, nejenom, že od 5 nahoru nejíst, ta teda působí a funguje, tak jsem vyčetla takovou vlastně příjemnou a rychlou metodu. Prostě litr vody svaříme, rozkrájíme, umyjeme citron, rozkrájíme ho na plátky. Kolečka. Tu vodu, jakmile se začne vařit, hodíme tam ty kolečka citronu a připravíme si hrstičku čerstvé petržele. Hodíme to na ty citrony a připravíme si ještě lžičku, čajovou lžičku z kořice. Všechno takhle rychle zamícháme, vypneme, necháme to tak 5 minut odstát, scedíme do skleněné nádoby a popijíme. Ráno 2 deci nalečno a večer před spaním nalečno 2 deci. Nebo po jídle. Večer. To je hezký před spaním. Tip. No, zaprvé to chutná, můžete si to i osladit lžičkou medu a to vystačí vlastně na 2 dny, ráno, večer. No a pak pokračujete tak 3 týdny a bříško je fuč. Tak, no, ano, hele, dneska ho dívej. Nezapnu. No, tak, nezapneš, tak hurá. Já vezmu tuhle recepturu, ano. A doufám, že i diváci si ji vemou za svoji, to zní citron, dobře. Petržel a... Co no, jsem to říkala, z kořice. Ano, anebo dosladit medem, případně čekankovým sirupem. Tak. Mně napadá otázka na závěr, která myslím, že v sobě obsahne úplně všechno. Tedy ode mě a od tebe budu zvědav na tu odpověď. Je hudba, ať už populární, rocková, jakákoliv, myslíš si, že je hudba zdravým lékem pro celou společnost? No, já si myslím, že určitě ano. Hudba prostě... Jak jsem to řekla už před chvilkou, hudba je koření života a léčí veškeré bolesti a strasti. Tak já věřím, že se to povede a že celá naše společnost se bude dostatečně léčit kvalitní hudbou, třeba s Helenou Vondráčkovou, jejími aktuálními koncerty, nebo, a to jsme zapomněli zmínit, protože na trhu je troj CD. Je, to jsme zapomněli To musíme říct. Dát jako tip, blíží se máj, květen lásky. No to je pravda. Tak, poslouchejte dobře. Nedávno vyšlo 3 CD, krásně vybavené fotkama a samozřejmě hudbou. A je to 3 CD výhradně na téma láska, taky se jmenuje Nejkrásnější na světě je láska podle písně Karla Svobody. A najdete tam nejen písně o lásce, ale najdete tam i písně, nikdy na žádném nosiči ještě nevyšly. A to je ta novinka. A je tam ještě jedna úplně nová píseň, která nedávno vlastně získala zlatý mikrofon na hitparádě Martina. Na Český rozhlas Dvojka. Martina Hrdinky, Český rozhlas Dvojka a složili Kája Mařík a jmenuje se Pojď se mnou hledat modrý květ. A modrý květ znamená naději a lásku. Řekla si úplně vše dostatečně. Přeju ti dostatek lásky. S Martinem z toho slovole 20 let manželství, takže jen to dobré do dalších měsíců let. Děkuju. Přeju ti vyprodané koncerty, což se tak děje. Zveme znovu diváky na 16. června do pražské Goya Music Hall na tvůj narozeninový koncert. No a my dva se uvidíme na velikonoční pondělí. Už se chystám plést. Pane jo. Nikoli v Vánočku, ale po mlásku. Tak se budu těšit. Děkuju ti moc, ať se ti daří. Ahoj. Děkuju, ahoj.